Tak jelikož hraju druhý den, tak si můžu skáknout k oráklovi a u něj si vytočím nějakou kartu, jestli se mi to tady objeví. Tak to je, no, nějaký osud si vytočíme. Dráček, 40 elektrum, to je nic moc, no, lepší než nic. Beru. A ještě jsem něco chtěl, jo, tady nastavení, hlasitost, kvalita, muzika, rychlost. Jo, on byl na pomalu, počítač, no tak jo, aby bylo něco vidět, aby se tam nesázelo jak brambory. Takže dáme arénu a zase zlatou. A je černý, toho nemám rád, to bude palec dolů. Nemůže se všechno krást. No, tak to odstartujeme. Copak nám to dali do začátku, jdi pryč. Plus 5, minus 5 můžu dělat to za 3 červený many. O, takových man do začátku, tak to jo. 1, 2, 3, 4, 5. No. Takže man nebude nedostatek. No, uvidíme, jak to dopadne. A má tam vampíra. Takže se healí automaticky tím útokem. Další mana, no, tak ale už zase by mohli přestat s těma manama. Já mu dám plus 5, minus 5. A minus 5 ho zabije, takže pápá. Tak. Tak, co na mě vyzkouší dál. Mutátora. A já mám zase, takže já mu ho zase zabiju. Bum. Vyložím si nějaký permanent, třeba tady toho healíka. Budu dostávat jeden heal za jednu příšeru. Jdeme dál. Zatím to nevypadá zle. On si skryl všechny příšery, který žádný nemá, takže celou svou plochu. Nevidím, co tam bude dělat, ale zatím mi to nevadí. A já nic neudělám, takže jdeme dál. Vampíra vyložil. Nějakýho lepšího, ale 4-3. No nic, stejně ho nemůžu nic nějak teďka zabít, musím počkat, až mu to dojde. A pak už jsem tady na něj nabroušený. Další vampír, ajajajajaj, butterfly effect, on mi to chce tady začít ničit, ty permanenty. To už se mi přestává líbit. A teď by mu měl zmizet tenhle klouk. A on si tam hodí další, samozřejmě, no jo. Zničil mi permanent, pěkně. No, chodí mi sice samý many, ale on mi je teďka bude ničit, takže mi to až tolik nevadí. Ale mě vadí hlavně tohle, abych mu to potřeboval nějak zrušit. Pomalu mi to začíná vadit. Do mě vesele klofe a já nemůžu nic. No, zničil mi jednu manu. Zase dál. Teď dáme si tohleto, tenhle poison funguje. No, asi na ně nefunguje, když jsou skrytý. Tak ho nebudu házet, no, ale hodím si asi štít. Jo, protože mu bude krást. Radši hodím teď, no. A zatím nic neukrad, jenom ničí. Že by nekrát. Jo, ještě jsem to udělal. Draka vyložil. Oh, 10-5, on mi to zničil. Nevadí, já se tady healnu na max. To za prvý. Za druhý. Ten parchant má všem +1, +1. Tak tímhle ho nezabiju. Toho draka. To bych mu dal +5, -5 a on by furt žil. A měl by +5. To bych na něj musel použít dvakrát. Takže něco jiného. Za prvý. Zabiju -5 tohodle, aby mi už nemohl nic ničit.
žádný permanenty. Tak. Za druhý. Je poisonu všechny. Tak. Tomu ubere jedna a dalším kolem ho sejmu. Ha, ha, ha. No, tohle asi nepotřebuju. Kolik mám? 15 tědlech má na hnědejch. To mě moc nevyhýlí, no jdeme dál. Ježiši Maria. Ale jsou pojznutý, takže za chvíli chcípnou, pokud nechcípnu dřív já. A já mu to zdemoluju. Zdemoluju mu tenhle ten krycí efekt. A už má 5 a už můj prdnu. Prd. Hehe. No. Takže jedeme dál. Já mám fakt jenom jednu tu základní příšeru, to není dobrý. Ale je vidět, že na něj to zatím stačí. Dáme si sem štíteček, 7, kolik je, jeho je 5, ale já někoho zabiju, takže mi to přidá 2. A koho zabiju? Tyhle jsou pojznutý, ty časem chcípnou, takže bych si mohl ušetřit a zabít tohle. Ten mi ale teď nevadí, protože mi nic nemůže udělat. Mohl by mě zabít jenom, když měl větší HPčka. Ne, větší útok než HPčka. No, tak koho sejmu? Já ho sejmu stejně, no. Tenhle bych chtěl sejmout, ale toho nesejm. Takhle to uděláme. Ať se předvede. Ježíš, už je ale trapnej. A ještě mě pojznul. Začíná mi ubývat životnost. Mám furt jednu bílou manu jenom. Potřebuji kolik? 12. Bych si mohl doplnit doplna. Hodím si sem zbraň, kterou můžu vracet karty do ruky, pokud je nemá skrytý. A můžu si vrátit i tuhle a znovu ji vyložit, aby nebyla pojznutá. No, zatím jdeme dál, no. Ještě mám 6 štítů. Au. Mi to ukrad. Teď mi ji vrátí do ruky asi on sám, no. Mana. Já nevím. To je zakletý. Když už se to tak hezky rozjelo. Dost man na začátku. Mohl jsem mít nějaký normální karty aspoň. Ne, mana, mana, mana. No, když si sem dám tohleto, tím bych mu mohl všechno zdemolovat, všechny permanenty, všechny tyhle ty krycí humusy, že on mi to zebere. Nebo zničí. Já musím, no. Musím to zkusit. Musím risknout. Tak co? Ničíš mi to? Ukradne mi to. To je ta horší verze. Ale mně už to bude jedno, protože zase chcípnu. Mana. Hele, 9 bílejch. Já se snad dožiju ještě oživení. Takže já se dohýlnu, kdyby vložil nějakou zlou příšeru. 24. Takže mě to trošku hýlne. A teď doufám, že mi přijou bílý many. No, ještě jedna. No, jen si to ukradni, asi tě mám i dost. To něco vyrábí, já to nevidím. Tohle si vyložím, tím si můžu pak brát další kartu z balíku. Já jsem játro. Já si můžu jednu kartu tady enchantnout a on mi ji nemůže ukrást. No, to jsem si měl, ježišmarja, to byla blbost. Tu zbraň jsem si měl enchantnout, pane bože, já jsem lama. No, tak to je. Já se zase healnu, 26 man. No, tak teď snad mi přijde ta bílá mana. No jo. No, jen si to vem, já to nepotřebuju, stejně to nemůžeš vyhodit. Použít, když tady máš jenom jednu tu. Už má dvě. A já mám enchantlí za jednu vlastně, takže můžu. Pandemonium. Takže já se healnu.
A teď mi chcípne tenhle. Už má jenom jedna. A teď mi doufám přijde nějaká hrací karta, ne mana. No, heal za 20, no. Aspoň něco, no. Já taky chci něco vidět a nekoukat tady do tmy. Už tam má určitě armádu 10 příšer. Ale moc silných ne. Nebude mi to tak moc, no jo. Mana, no. Ježišmarja, to byl snad nějaký update, aby si všichni lízali jenom samý many, ne. To už to není ani vtipný. Mana. Mana. Kradení. To bych mohl něco ukrást, kdyby neměl tenhle ten. Nebo bych mu mohl taky ukrást, jenže teď mu stejně zmizí. Jedem dál. Třeba další už nevyloží. Tak vyloží, no. Tak teď mu ukradnu. Používám moje hodinky, které mi ukradl. Mana. Ne, to ne. To nejde, tohleto. Ukradnu mu to. Pěkný. Kdyby to nevykládal, mohl jsem ukrást tohle, co bylo původně moje. Healnu se za 20. Hodím mu tam pandemonium. Na tyhle tři to nebude útočit, protože je zatlouk do země. No. Nic moc se nestalo, ale aspoň něco. A enchantnu, neenchantnu si nic budu. Vsadím na to, že mi přijde štít, abych ještě přežil. Tak tím se trošku healnu. Trošku víc, už mám 37. Kdybych měl plno, tak už mám 182. Není špatný. Já už myslím, nemám heal do plna. Ty mám jenom dva. V balíku. No, tak jdeme dál. Teď mi musí přijít štít. Jak jsem tuhej. Víč si to, jasně. Žrací příšera. Ta je sice dobrá, ale teďka už si nezažere. Takže jsem tuhej, no. Ještě si pro srandu králíkům tohleto enchantnu. A jdu do hrobu. Tak dělej. No to trvá. 24 kol jsem vydržel, no. No, já mu dám palec nahoru, protože on měl založený jenom na těch hnusných černých příšerách. No, akorát mě štval s tou tmou tam,